Ahoj děti, jsme na straně nadepsané Dítí jedna a čeká nás čtvrté cvičení. Prosím na hlas přečtěte zadání. Přečti a opiš. Společně přečteme slova a vy je potom samostatně opíšete. Tak jdeme na to. Díra, ticho, letí, nikdo, vodní. Tak, nyní přerušte video a pozorně opište tato slova a čtěte si ta slova. Tak, držím vám palce. Ať vám to jde, až to napíšete, tak se vraťte, porovnáme řešení. Tak jdeme na to. Porovnávání řešení. První slovo. Díra. Pozor. Dí píšeme. D měkké dlouhé i r a. Druhé slovo, ticho, ti, píšeme t, měkké, krátké, i, ch, o. Třetí slovo, letí, l, e, t, měkké, dlouhé, i. Nikdo, zase ní ni. N, měkké, krátké i k d o. A poslední. Vodní. V o d n, měkké, dlouhé i. Výborně. Takže, co si budete pamatovat? Když slyšíte d, a máte ho psát, tak ho napíšete jako d, měkké i. Když je to dlouze, d měkké dlouhé i dí. Podobně ti, t měkké i, tí, t měkké dlouhé i, ní, n měkké i, ní, n měkké dlouhé i. Tomhle se budeme ještě nějakou dobu procvičovat a zdokonalovat. Tak, začátek byl dobrý. Pojďme na další cvičení.